jak se implementuje, co se implementuje, se skoro nikde neříká. Všichni říkají, co nám ten zákon říká a co máme dělat. Jak to máme dělat, už většinou neví. Já to vezmu jako jenom rychle ohledně historie, ohledně toho zákona, který se datuje někdy do roku 2011, kdy vlastně NBÚ dalo návrh kybernetického zákona. Prošlo to, tuším, někdy v půlce roku 2014, platnosti do 2015, kde nám nadefinovali zákon o kybernetické bezpečnosti. K tomu se připojilo GDPR, jako General Data Protection Regulation, jakoby regulace rozšíření o ochraně osobních údajů. Vzniknul nám vlastně pojem SIEM, který do té doby byl v podstatě neznámý, a SOC. Teď jsem trošku přeskočil, pardon. Zákon jako takový nám říká, že definuje významné informační systémy a kritickou informační infrastrukturu. Rozdíl tam je v podstatě jednoduchý. Kritická informační infrastruktura je definovaná státem. Jsou to elektrárny, zdravotnictví, voda. Jsou tam pevně stanovené podmínky. U elektráren je to tuším příkon nad 500 MW. Vodáren je to zásoba pro 1 250 000 lidí a vyšší. A na rozdíl od významného informačního systému se taková organizace, většinou státní, za to nemůže prohlásit. Významné informační systémy se můžou prohlásit v podstatě kdokoliv, může podat žádost na NBÚ a ty vyhodnotí, jestli o ten zákon spadají nebo ne. Existuje ještě třetí skupina, kdy se firma rozhodne, že do toho spadat bude zákon, nezákon. Tak, k historii jsem to vzal jenom letem světem. Co všechno se sbírá, co všechno se monitoruje? Taková otázka, tady jsem kreslil jenom tak narychlo trošku. Je to v podstatě kritická informační infrastruktura, kde jsou dvě datacentra, dá se říct v HAčku. I tohle u nás už existuje. A co všechno vlastně se z tohohle monitoruje? Jednoduše všechno. Servery, síťové prvky, diskové pole, aplikace, NetFlow. To nějak skáče. Ze serverů klasika sbíráme systémové logy, server operační systémy, aplikace, co na tom běží, diskové pole, pohyb dat. Síťové prvky, sbírá se jak logy tak NetFlow, aplikace, veškeré aplikace, které spadají pod tu danou organizaci. NetFlow, to je kapitola sama o sobě, sbírá se na vrstvách L2 až L7, ale jednička se dost dobře sbírat nedá. Že? Tak, technologie. Technologií, kterými se to dá dělat, dá se říct, že je poměrně málo. Já mám největší zkušenosti s HP ArcSightem, který je vlastně vedle IBM Q-radaru, vedle Splunku, jsou vlastně největší hráči na našem trhu. Nejdražší, ale nejlepší. To se týče NetFlow, Flowmon, malá česká brněnská firma, která udělala díru do světa, CA Technologies, velký hráč na trhu, ale poměrně zaostává. SOC, Security Operation Center, je poměrně hodně zapomínaný. Je to dohledové centrum 24/7, které vlastně hlídá v tom SIEMu, hlídá, kontroluje veškeré incidenty, všechno. Reaguje, řeší, hlásí na NBÚ veškeré incidenty, všechno. Je jenom takový drobný z Gartnera. To tam teda blbě vidím, takže se musím taky podívat. IBM, Splunk, HPčko. Je vidět, že Flowmon je hodně dole, ale je to proto, že je na trhu teprve pár let, ale dá se říct, že je to jeden z největších hráčů.
Pořízení, provoz, dohled. Co všechno si musíte pořídit, abyste splňovali náležitosti toho zákona? Musíte si uvědomit, jestli spadáte pod jednu z těch kategorií. Jestli pod významný informační systém, kritickou informační infrastrukturu. Jaký na to máte rozpočet? Jestli to chcete pořídit vlastní řešení, nebo jestli to chcete jako službu? Základní řešení, jako každý zákon v České republice, má to mnoho významů, mnoho výkladů. Dá se to udělat mnoha způsoby od, řekněme, nasazení do jednoho týdne za pár set tisíc do půlročního projektu za já nevím kolik milionů. Jsem trošku přeskočil. Hele. Tak. Co určitě potřebujeme, je SIEM. Potřebujeme zdroj dat. Potřebujeme do infrastruktury, pokud spadáte pod kritickou infrastrukturu, potřebujete minimálně takových 8-10 virtuálních serverů. Potřebujete hlavní mozek, který provádí veškerou korelaci, sbírání. Potřebujete archivaci dat, protože zákon nám říká, archivujeme 9 měsíců zpětně data. Pro reporting na NBU jsou firmy, které z vlastní zkušenosti vím, že skladují data 11 let. To jsou poměrně šílený kvanta dat. Když se znamená, co sbíráme, máme VMwareovou farmu v 80 virtuálkách. Vychází mi to, když jsem to teď posledně nasazoval, asi na 7 tera dat za měsíc. 7 teda dát. Měsíčně. Takže je to i poměrně finančně, se dá říct, hodně náročný. Nejlepší je splňovat zákon tak, jak nám říká, nechtít nic víc. Někdo to stejně víceméně řešit nebude. Co se týká toho rozpočtu. Není to tak jednoduchý, že si nakoupíte hardware, řekněme software, platíte licence a tím končíme. Je tam potřeba spousta lidí, je tam potřeba minimálně k provozu SIEMu. Potřebujete 8 techniků, analytiků, manažerů, manažera kybernetické bezpečnosti, specialistů. Potřebujete 24x7 dohled, což vyžaduje v minimálním řešení 4 lidi proškolení, s tím, že je to v podstatě klasický call centrum, kde lidi reagují na to, že se něco rozbliká, zvednou telefon, zavolají. Potřebujete hardwareovou redundanci. Což znamená, selže vám například třeba kolektor, který slouží pro sběr dat. Potřebujete mít okamžitě ideálně offline zálohu pro rychlé přepnutí. Protože veškeré incidenty se okamžitě, je tam tuším 15 minut, se musí hlásit na NBU. To znamená, že když vám vypadne server, tak musíte nahlásit do 15 minut a do hodiny mít zprovozněnou zálohu, plně funkční. Já jsem tady trošičku asi přeskočil, se ještě vrátím. Tadyhle k tomu obrázku jednomu, tadyhle. Co se týče sběru dat. Na rozdíl od hodně je implementovaný syslog server, kde se vlastně ty data sbírají, vyhodnocují na úrovni toho daného logu. Rozdíl u SIEMu je v tom, že provádí korelaci napříč vším. Což znamená, že vám vznikne, jestli to má, vznikne vám incident v datovém centru 1, fluktuace na síti, to se vám, to ještě neznamená incident. Může to být třeba jenom předátý procesor. To se vám skoreluje, respektive porovná s provozem na síti, s provozem na routeru, co se děje na, spáruje se to s aplikačními logy, například s Active Directory, tam si dohledáte uživatele, dohledáte
že uživatel šel na nějaký botnet z databáze a teprve potom vlastně vyhodnocujete incident. Je to mnohem složitější proces, nedá se to dost dobře udělat vlastní silou, prostě na to potřebujete nějakou tu hardwareovou appliance a hlavně mozek, který je hodně drahý. Tak já se tady vrátím. Tak. Chci kontrolu. Napadne vás nějaký normální důvod, proč by to, si to člověk chtěl pořizovat, když nespadá pod zákon? Jeden dobrý důvod existuje. No. To je dobrý důvod, ale není to ten nejrozšířenější. Šmírování zaměstnanců, je to tak. Když někdo nespadá pod zákon a chce si to pořídit, tak vždycky první, co děláme v analýze, je, co vlastně chce. Chce vidět, ne co se mu děje na síti, co se mu děje v datacentru, ale co mu tam dělají zaměstnanci. Je to smutný, je to tak. Na druhou stranu existují mnohem levnější zařízení, které tohle taky umí, než řešení za pár milionů, ale... tak. Co se týče high-tech řešení. Jako high-tech řešení se dá nazvat, respektive pořád se tomu říká monitoring SCADA. Si víte, co to je SCADA? To v podstatě, a to teď řeknu asi blbě, a to znám jenom v němčině, specifické zařízení pro například Network Gas monitory běhají na SCADA, semafory jsou provozované na SCADách, jsou to v podstatě teď se vybavím název tý zkratky. Je to specifický zařízení, komunikuje to na specifických portech, má to specifický provoz. A... dupně rozhodil. Teď jsem se úplně to ztratil. No, nevadí. Vrátíme se. Máte někdo zkušenosti se CMM? No, to mě zajímalo. Teď když to je jakoby povinnost, jestli stát přispívá na zřízení vlastně všech těch hardwareových a softwareových služeb. Můžeš čerpat evropské dotace, můžeš využívat státní rozpočet a ne. Tak se dalo udělat to, že si vytvořil člověk projekt, který si poslal na ministerstvo vnitra, byl schválený, tak vlastně do koruny se zaplatil veškeré náklady spojený s tím a dalo se to udělat předem, než jakby vyšel v platnost ten zákon. Já si dobře vím, to bude to ještě nejplatný. GDPR 25. května 2018. No, takže to je nějaký čas a existují teda už nějaké jakby Jasně, zkušenosti ne. Zatím ten tlak je v podstatě takovej, zaplatíme si to sami, nechceme dostat pokutu. U ISPku vím, že to fungovalo, u tohodle to nefunguje, nebo neznám minimálně nikoho, kdo by to využil. Žádnou firmu, korporaci, nic. GDPR, jak to souvisí s tím zákonem o kybernetické bezpečnosti? GDPR, teďko vlastně ta novela od Evropské unie, ona rozšiřuje aktuální vlastně zákony o ochraně osobních údajů v Evropské unii. Rozšiřuje to teďko vlastně v kroku s moderní dobou o biometriku, o DNA záznamy. A je to v podstatě rozšíření, které se musí... řekněme, dostávajících systémů naimplementovat a rozšířit o ně.
Je to v podstatě opravdu jenom rozšíření aktuální ochrany osobních údajů. A on vlastně přináší věci, které odpovědnost na ty organizace, že oni si musí vyřídit tu ochranu osobních údajů a jedna z těch věcí, co je, má být ochrana osobních údajů, je IPRS, což jsou si s tím monitoringem. Přesně dále. Monitorovat z pohledu jednoho zákona, tak z druhého zákona to může vyměnit nějakou osobní údaj a proto se tam musí nahlížet, jako kdy musí nastavené procesy pro tu ochranu. Přesně tak. V podstatě SIEM řešení jako takový využívá toho, že v zákonu jsou definovaný typy šifer, jak se musí ta data šifrovat. Musí to být šifrovaný, nesmí to být čitelný na jiném zařízení ty data. Samozřejmě firmy to trošičku obchází tím, že hlavně u virtuálních appliancí jsou schopný klonovat například u VMware, hardware ID, takže v podstatě při selhání jakoby o ty data nepřijdete. Jo. Ale to se tý ochrany osobních údajů týče toho GDPR, je tam potřeba ty data za prvý šifrovat, za druhý anonymizovat. Anonymizovat se to dá, například ten HP ArcSight už to umí anonymizovat takovým způsobem, že vlastně zaměstnanci v SOKu na tom dohledu třeba neuvidí tu IP adresu, uvidí jenom, že se někde něco děje, tam je to anonymizovaný, zašifrovaný, ale potom, když to pošlou technikům, třeba síťařům, tak ty už tu IP adresu uvidí, protože bez toho nejsou schopni ten incident vyřešit. Takže je to takový šifrování, anonymizace, ale anonymizace nikdy nemůže být 100%, protože bez toho by se nedalo řešit, že jo. Nehledě na to, že ty firmy už tu anonymizaci implementovanou mít musí. Ten aktuální zákon o ochraně osobních údajů už platí hodně dlouho, už se ani nespomínám od kdy. Myslím, že díl, 2 roky, to byla jenom novela kvůli e-shopům, tuším. Myslím, že někdy 2011 snad už to dokonce vyšlo. Možná můžu rovnou přepnout takhle semka, když se tady více na ně povídáme. Ještě nějaký dotazy, nebo? Tam se loguje, kdo vleze na který volumy a podobně. V podstatě storage je, to tam v podstatě na tom běží Linux. Takže se sbírá v podstatě veškerý syslog. Sbírá se z terminologie syslogů většinou postačí debug všech logů, ale dává se to v podstatě na information, aby právě bylo vidět i, kdo si kopíruje, jaký data, kam, odkud, proč, jak se tvoří zálohy. V podstatě se sbírá se úplně všechno. Když už je to delší dobu zavedený, začnete do třeba Internet Exploreru psát NO, tak ten mozek, ten SIEM už ví, že jdete na novinky v podstatě. Až takhle dobře uživatele zná. Pracuje opravdu na, dá se říct, heuristice, na předpovědích. A zatím se setkávám zhruba s 92% přesností. Takže to ví, co ten uživatel udělá pár vteřin předtím, než to udělá. Když je to delší dobu zavedený. Jo, samozřejmě ten cyklus učení je od toho půl roku do roku, záleží na velikosti firmy. Já bych si chtěl zeptat, jestli se nějak připravujete na vlastně ty novinky od vojenských zpravodajců, co mají přijít? Já přemýšlím, kolik toho můžu říct, připravujeme. Asi takhle. Vlastně ještě teď, když vyšla novela toho zákona o kybernetické bezpečnosti, tak jsme to dostali asi 2 měsíce před
předtím, než se podal návrh. Jo. Protože se to musí opřipomínkovat a vlastně najít v tom ten smysl vůbec, takže... Na čem? Na kritické infrastruktuře, když to vezmu, to jsou v podstatě státní instituce a takhle. Taky hodně záleží, jestli to je hostovaný u nás jejich infrastruktura nebo ne. Takže to hostovaný u naší infrastruktury v našich datacentrech, tam se pohybujeme někde kolem 4-5 lidí. Když to děláme na klíč, občas je 20. Co poslední zas, na čem běží storage? Storage... To se týče toho ukládání dat. HPčko i IBMko, hardwareové appliance na Red Hatu, virtuální appliance na CentOSu. Šetření licencema. Jako tuším, už je snad jenom CentOS 7.2 podporovaný, 7.1 už zabili. Tam už se to rozběhnout nedá. Tak. Asi všechno, já vám poděkuju, co jsem toho už nevěděl.